Pane, navážu na naše poslední povídání, které bylo ve studiu, což je asi trošku rozdíl, když jsme se najednou dostali do terénu a zrovna do takových úžasných prostor, jako je Čertovka. Co nám řeknete o Čertovce? No, my se skutečně nacházíme na jednom z nejkrásnějších míst na Vltavě v Praze, ve vodním kanále Čertovka. Za námi se točí vodní kolo Velkopřevorského mlýna, které v minulosti sloužilo k mletí mouky a k pumpování vody do přilehlého kláštera. A Čertovka je vodní kanál, který byl postaven uměle pro několik vodních mlýnů a odděluje nádherný romantický ostrov Kampa. Tak naše ručně dělané mahagonové loďky pražské paroplavební společnosti byly zkonstruovány speciálně kvůli tomu, aby mohly zaplout do tohoto nádherného kanálu, protože on původně sloužil jako náhon několika vodním mlýnům. Ten nádherný Velkopřevorský, který vidíme za námi, tak to je poslední ze dvou, který se tady dochoval. Pod námi není moc velká hloubka, je tady asi jenom půl metru, a proto ponor naší lodě je zhruba 35 cm. Já si připadám teda, Štěpán, jako v Benátkách. Je to tak, že všechny tady ty kanály vlastně, ty asi trošku ty evokujou tu atmosféru Benátek, že jo? To máte tak trochu pravdu, protože domy po obou stranách vodního kanálu Čertovka skutečně stojí přímo ve vodě. Připomíná to slavné italské Benátky a proto, a nejen proto, se v této krásné romantické části Vltavy v Praze říká pražské Benátky. Máme krásné ty lodě tak, aby byly naprosto tiché, takže máme tady ekologický motor, je solární a proto téměř vůbec neslyšíme, že vlastně plujeme. To je skvělé, máme skvělé počasí zároveň. Chtěla jsem se zeptat, jezdíte každý den, vlastně takhle se můžeme vlastně od kdy do kdy, kdy začíná sezóna, kdy se můžeme takhle podívat do pražských Benátek a... No, my máme 7 takových plavet a pomocí nich vlastně jsme schopni pokrýt celou Vltavu nejen v Praze, ale v podstatě od Slap až po Mělník. Takže já teď trošku přidám, aby jsme mohli vyplout. Small boat out. A kromě toho, že se můžeme plavit tohletou krásnou mahagonovou lodičkou pražskými Benátkami a v okolí Karlova mostu, tak máme i několik plavet na našich tradičních paroplavebních parnicích. Takže každou hodinu vyplouvá z historického přístaviště na Kampě krásný bočnokolesový parník Vltava na hodinovou plavbu od Karlova mostu až po Štvanice. Parník Vyšehrad vyplouvá ve stejných časech v horní části Vltavy nad Šítkovským jezem a vezme vás pod stejnojmenný Vyšehrad. Můžete absolvovat plavbu i dvouhodinovou a potom provozujeme ty 3 tradiční paroplavební linky. Jedna vás vezme s vašimi dětmi do zoo. To jsem se chtěla zeptat, děti máme na palubě, takže dětem 6krát za den můžeme s dětma na do zoo. Můžete vlastně spojit tyhle ty 2 super atrakce, které tady máme. To znamená plavbu po Vltavě lodní a návštěvu zoologické zahrady. Na konci vás bude čekat nádherná naučná stezka, takže je to opravdu příjemný zážitek. A potom máme 2 dálkové plavby na víkend, takže každou sobotu můžete vyrazit na celodenní výlet s parníkem na Slapy. Ano. A jednou za rok vyplouváme i slavnou plavbu na Mělník, která je spojena s návštěvou Mělnického zámku a s degustací vína na Lobkovickém zámku. A to pořádáte konkrétně, kdy máte nějaký konkrétní termín? Letos budou plavby na Slapy každou sobotu a ta slavná plavba na Mělník, tak ta se koná 15. září. Takže to nesmíme zmeškat. Kolik tam je kapacita té lodi na ten Mělník? Parník Vyšehrad tak je jednou z pražských lodí, které mají opravdu velkou kapacitu a vejde se tam bez problému 350 pasažerů. Tak to je úžasné. Štěpáne, ještě nám řekněte tyto všechny informace, včetně toho, když si chce někdo zarezervovat místa na takové akce, které jsou limitované, to najdeme na vašich webových stránkách? Máme několik stránek, doporučil bych pro plavbu Čertovku stránky pražské-benátky.cz a vše o velkých parnicích naleznete na stránkách www.paroplavba.cz, www.prageboats.cz, pokud by to bylo anglicky mluvící návštěvník Prahy. Výborně, takže pro Čechy jsme v podstatě plnohodnotně splnili veškeré informace. Myslím si, že mě v této chvíli nic nenapadá. Ještě se akorát zeptám, dokdy to můžeme stihnout, dokdy jezdí paroplavba. Několik linek je celoročních a plavbu pražskými Benátkami a ty sezónní plavby, tak ty můžete absolvovat od 1. dubna až do posledního října. Takže klasická půlroční lodní sezóna na Vltavě. Takže skvělé. Děkuji vám, Štěpáne, za rozhovor. Děkuji.
Já vás pozdravím na Mořínským. Ahoj. Ahoj.